se zpěvačkou Evou Farnou, která dneska večer od 19 hodin koncertuje v Jihlavském Dělňáku v rámci svého turné, které se jmenuje V akustickém směru, před kapela FM. Já tedy dnes po druhé zdravím do Dělňáku. Evy, hezké odpoledne, ahoj. Hezké odpoledne. Tak jak probíhá zvukovka? Jak jste daleko? No, moc daleko nejsem, ale to ještě hodně před sebou, začínám být trošičku ve stresu, ale snad to všechno stihneme a je to v pořádku. Takže já teďka přemýšlím, kam mám dát gramofon, protože jako rekvizitu máme gramofon a nevím kam s ním, takže řeším takovýhle věci. Jasně, pořád někde, no? A pořád prostě čekám na to, až budu zkoušet zpívání, kvůli čemu tady vlastně jsem, ale zatím řeším rekvizity teda. Tak já v tuhleto chvíli bych se zaměřil na takový speciální pořad, který máš i u nás na Hit Rádiu Vysočina, každé všední ráno, a to je Volá Eva. Mě by zajímalo, jaký to je budit lidi písničkou? Vlastně hrozně příjemný, protože jsem se těch reakcí bála, zatím jsem neměla špatnou zkušenost, hodně lidí třeba vůbec nevěří, že jsem to já a říká, protože kdo se ze mě takhle po ránu jako střílí, to mě trošku štve, ale pak je nějak přesvědčím vždycky tím, že se společně zaspíváme, každopádně po ránu teda zpívat není nic příjemného a vždycky se takhle jako šetřím, ale snad to není moc slyšet, no, to tak trošku jako není to úplně příjemný zpívat v půl sedmí ráno třeba. Jak bys reagovala ty, kdyby tobě někdo po ránu takhle zavolal a tvrdil ti, že jen na telefonu, aby tě vzbudil? Řekla bych pár prostých slov a zavěsila. Takže obdivuju každého, kdo mi to zvedne, já s úsměvem odpoví, protože já jsem teda fakt psová, chodím spát pozdě a vstávám taky pozdě, takže mě kdyby někdo v 7 zavolal, tak prostě si myslím, že fakt je apríl. Hele, mě by zajímalo, s jakou muzikou třeba ty ráno vstáváš? Je pravda, že jelikož se hudbě věnuju vlastně v práci nebo jako hobby, tak málo kdy hudbu poslouchám. Dá se říct, že jenom když řídím nebo uklízím a to uklízení moc často není, takže fakt jako to sporadicky hodně. Takže já spíš mám ráda ticho, zvuk přírody, zvuk ticha, ale když už poslouchám, tak posledně jsem si strašně oblíbila písničku Ellie Goulding Love Me Like You Do, to je teda to mě chytlo. 50 odstínů šedi, jasně. Přesně, sice jsem ten film neviděla, ale ta písnička je skvělá. Výborně, souhlasím s tebou, film jsem taky nevěděl, písničku mám taky moc rád. Dneska odpoledne jsme ji už hráli. Já jsem sliboval, že se zaměříme na Velikonoce. Co ty a svátky, Jara? Jak je prožíváš? Bohužel tentokrát pracovně. Vůbec jsem se to neuvědomila, když jsme bukovali ty koncerty. Velikonoční pondělí budu s nejbližšími s kamarády, ale bohužel rodiče odjíždí nahoře někde, takže nebudu s tou nejbližší rodinou poprvé v životě, to mě trochu mrzí. Ale byla jsem doma, stihla jsem se sousedčkou dělat kraslice a tak, takže trošičku toho jara, trošičku těch Velikonoc na mě dejchlo. To jsem koukal, já jsem viděl právě tu fotku, jak se segrou malujete kraslice. A vy jste měli takovou zvláštní techniku, že jste ty kraslice malovali lakem na nechty. Já jsem nechápala, že toho někdo všimne, že to nedošlo. My jsme prostě neměli barvy a maminka říká, tak tady máte strašně moc laku, ale fakt to funguje, takže doporučuji všem, ale musíte na nezvíc vrstev, no. Tak ty jsi říkala, že na Velikonoce tady nebudeš doma, budeš se svými kamarády, i tak si myslím, že máš zajištěno, že neuschneš, že tě prostě někdo vykoleduje. Jako doufám v to i nedoufám, teda upřímně, nevím, jestli se mám těšit, že mě nikdo nezbije, nebo naopak toho trochu litovat. Každopádně u nás je to tradice, já tradice miluju a věnuju se jim často, takže určitě bych to chtěla trošku takhle prožít. Já když jsem se chystal na tenhle rozhovor, tak jsem se dočetl, že ty si nejsi zastáncem toho, že by si zdávala předsevzetí 1. ledna, ale že si prostě předsevzetí dáš, když tě zrovna momentálně napadne. Snažíš se třeba teďka nějaké dodržet? Snažím se dodržet to, abych byla fit hlasově na turné, takže teď fakt jako chodím poctivě na hodiny zpěvu, ale že bych měla nějaký teďka cíl předsevzetí, upřímně asi ne, já takhle jako plánuji, dělám to, ty koncerty, tvoříme písně. No právě, že vůbec nevím, já bych byla úplně mrtvá mediálně, jako, nedej bože, že bych jedla někde salát, no tak to už vůbec, jako, takže já jsem totiž četla někde recenzi na desku a pod ní byly komentáře lidí. Já často komentáře nečtu. Tentokrát jsem si je přečetla a bylo tam, já teďka to nemůžu najít z telefonu, ale já jsem si to zapsala, bylo tam turné dobrý, písnička dobrý, ale jak s tou obrovskou zadnicí pojede na turné, to jsem zvědavý. Takže když jste zvědaví, tak jsem od 7 v Jihlavě a dovezla jsem se teda celá. Jasně, přijďte se podívat na Evu. Evy, ty se prý snažíš taky dokopat k tanci, který by si ráda využila třeba i během svého koncertování, kdyby přišla na Vítka, třeba do takové taneční soutěže, jako je Stardance. Přijala bys jí? Ona už párkrát přišla, dokonce i z Polska, ale zatím jsem se k tomu neodhodlala, protože bych chtěla nejdřív
nejdřív pořádně zpívat a věnovat se tomu. Navíc víc mě zajímalo porodcování, protože se to víc týkalo hudby. V tom tanci tam jsou dost takový jako odvážný oblečení a lidi tak nějak jako hlasují na to, co děláte. A z toho, co vím, kamarádi vyprávěli, tak je to opravdu trénink pětkrát v týdnu, je to náročné a je třeba se tomu velmi věnovat. Takže pokud bych neměla zrovna hudební plány, ráda to přijmu, ráda tančím, ale zatím ta hudba převažuje. Tak třeba někdy do budoucna ty jsi zmínila, že ti bylo moc příjemné porocování, letos se vlastně na televizní obrazovky má vracet Superstar. Kdyby přišla nabídka, aby si seděla v porotě, přijala bys ji po druhé? To nevím, protože to vždycky záleží hodně od těch termínů, kdy se to odehrává. Letos bych to asi určitě nezvládla, mám takový pocit, že toho je hodně. Ale neříkám nikdy, protože mě to opravdu bavilo a byla to pro mě skvělá zkušenost, nejen jako pro zpěvačku, ale i pro mě jako pro člověka, takže určitě na to vzpomínám hezky. Nechme se překvapit, každopádně v tuhletu chvíli pojďme ještě zmínit rok 2015, dalo by se říct skoro na svém začátku. Jaké jsou tvé pracovní plány a popřípadě i soukromé plány na ten letošní rok? Co bys ráda všechno stihla? Stihla bych toho samozřejmě nejradši strašně moc, ale já miluju cestování a letos si ho asi užiju jenom teda v tom pracovním poměru, protože ono turné v akustickém směru na podzim pojedeme i v Polsku, vydáváme v Polsku jazzovou desku, v Čechách vychází DVDčko a CDčko z akustických koncertů, v létě jezdíme festivaly s rockovým repertoárem, takže je toho opravdu příliš, takže na ty soukromý plány moc neplánuju, spíš když se objeví 4 dny volna, tak prostě tak někam vypadnu do přírody. My budeme držet pěsti, tolik říká můj dnešní odpolední host Eva Farná, která je od 19 hodin dnes večer k vidění v Dělnickém domě v Jihlavě v akustickém směru, tak se jí turné jmenuje, je to vlastně začátek jejího turné, takže my držíme pěsti, aby to všechno klaplo, aby se zadařilo. Evi, v tuhletu chvíli poslední nějaký tvůj vzkaz pro všechny tvé fanoušky, kteří tě v tuhletu chvíli poslouchali a kteří třeba večery by chtěli zavítat na tenhle ten koncert, co bys jim vzkázala, co bys jim popřála třeba i k těm Velikonocům? Určitě bych je pozvala na koncert, protože myslím, že to bude docela nevšední zážitek, že s takovým repertoárem jsem ještě nejezdila. Chtěla bych jim popřát i krásné Velikonoce, samozřejmě skrze éter, ale když si to budem moc říct takhle z očí do očí, tak budu moc ráda. Takže se na vás strašně těším a každopádně se mějte nádherně, doufám, že se brzo uslyšíme a to nejen po telefonu, ale přímo ze studia. Měj se hezky, děkuju moc, ať se daří a budu se těšit. Tolik Eva Farná, ahoj. Naslyšenou.